vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude asi jen taková rychlovka, nevím, na jak dlouho to zase vyjde, to se uvidí, ale myslím, že to nebude jedno z těch dlouhých videí. No a dnešní video je teda na takový první dojmy z produktu od Makeup Revolution, který mi teda poslali na zrecenzování, za což jsem strašně moc ráda, protože kosmetiku Makeup Revolution mám hrozně ráda a všecko, co jsem od nich prostě vyzkoušela, tak mi hrozně vyhovuje, hlavně palátky, ty jsou úplně jako bezkonkurenční, ty jsou bezvadný, krásně pigmentovaný, takže ty jsou top. No a já jsem si mohla vybrat teda nějaký produkty, které jsem chtěla vyzkoušet a vybrala jsem si teda tři. Jako první je tady teda tenhle ten konturovací štětec. Je takovejhle, je strašně krásný, tady to je takový rose gold, je to moc pěkný. A i v krásném balení to přišlo, že jo, takhle takový luxusní na pověšení. Tak to zkusíme rozdělit. Vypadá nádherně. Je řek strašně krásný, takhle vypadá zepředu, je teda hustý krásně. Ježíš, ten je jemňoučkej, ale ten je úplně jako ten je úplně bezvadný. Ten je krásně úplně jemňoučkej. Zkoušíme, jestli z něj něco padá. A jako ani rychloupek, což se jako obvykle nestává, když zkouším třeba nový štětec, tak z něj něco vždycky vypadne, ale tady z toho nic, prostě bezvadný, fakt strašně krásný štětec, takže ten hrozně ráda vyzkouším na konturování, protože já používám vždycky takový ten klasický na tvářenku a s tím se by to fakt dělalo jako hodně dobře, ale chtěla jsem zkusit nějaký preciznější, takže tenhle ten určitě jako jasná volba. Pak tu mám tady tyhle ty dvě pomátky na ruty a tam je jedna příchuť je teda malina a druhá teda pomerač. Vypadá to hrozně hezky, to balení je fakt strašně krásný, takže já myslím, že bude úplně bezvadný, pak to vyzkouším až teda v další části videa. A doufám, že budou hezky hydratovat a úplně si představuju ty krásné vůně, jo. Takže na to se těším. No a třetí produkt je teda Pro Illuminate a je to teda nějaký. Je to jakože rozjasňovač, je to rozjasňující pudr. To balení je strašně velikánský. Já jsem to čekala prostě od toho, že to bude asi jako poloviční, jo. A ono vůbec je to takový strašně velikánský balení, něco jak kdo máte třeba doma bronzer od Essence, tak to je stejně velikánský, jo. To je fakt hrozně veliký. Je to větší než půlka mého obličeje. A takže to zle vydrží jako věky, to jako se nedá ani spotřebovat, takováhle věc, takže to mám do smrti. No a barva je právě taková strašně hezká, není to taková ta studena úplně bílá, že vám to úplně rozsvítí v obličej, ale tohle je takový, já myslím, že to bude strašně krásný v letě, že to je takový do zlatova, že to je takový do zlatavo bronzová, takový hrozně hezký. Jak vidíte, že to bude vypadat fakt hodně hezky, si myslím. Já jsem to zkoušela na ruku, takže tak. No a teďka v další části videa se můžeme podívat na to, jak teda mi tyhle ty produkty vyhovují na první dojem. Takže jdeme na to, já prvně si teda vezmu bronzer, tady tenhle ten od NYC. Ten je superovej a se na mě nebude teďka moc oranžovej. No, on je takový tmavší teďka, takže nevím, co to udělá, takže vezmu si štětec. Já teda vůbec nevím, zatím nemám s ním vychytaný, jak moc toho mám naníst a vlastně ani nevím, jak moc se to, jak se to povívá, takže to musím nějak prostě si to vošahat, jak nejvíc mi to vyhovuje. Takže první dojmy nemusí znamenat všechno, jo? Tak, já teda kolik si to chlapdám. Možná by to chtělo. Takže zkoušíme. Je fakt hrozně jemňoučkej na pleti. Já jsem tu udělala nějaký flek. Já myslím, že pěkný. Že to udělala takovou, že se to pak hezky s tím blendí. Takhle vždycky nahoru, aby to nebylo všude. Pracuje se s tím fakt hrozně hezky.
já myslím, že je hodně veliký, tady to úplně jiný ksicht. No konturuje se s tím úplně jako jedna báseň, ještě to musím trošku vychytat, jo, ale myslím, že jako na první pokus to dopadlo dobře, já nevím, proč to na té kameře vypadá flekatě, já to flekatý vypadal. No, jako super. Rozdíl jako veliký, ne? Úplně jiný v obličeji. Takže tenhle konturovací štětec je naprosto bezvadný a těším se, až ho pořádně vyzkouším, až ho pořádně otestuju, jak se s ním pracuje, prostě nějak si na sebe zvykneme. No a zatím teda mám z něj jako jenom dobrý pocity. Jako superový. Tak, já už jsem si dala matnou tvářenku a teď jdu teda na ten rozesnímač zkusit ho. A ten jsem hrozně vydává. Tak, můžu napsat tenhle ten jířebitý štětec od Zoevy. A nevím, jak moc ho mám navíst, jak moc to bude. Jak moc to bude, no, tak uvidíme. No tak ten je krásný. Strašně přirozený, není to žádný, jakože můžete toho dát i moc. A pořád je to prostě hezký, jo. To je krásný. Tak to jsem nadšená. Taky. Krásný. Ještě pořádně se s tím vykoupem. To je totiž strašně hezký. A vypadá to hrozně přirozeně a hrozně hezky. To by byla to úplně bomba. Najdeme to trošku teda i na nos. A trošku nad horní rty. No prostě, to je prostě luxus. A zamilovala jsem se. Trošku potlubočí, že jo? Samozřejmě, já jsem měl zapomenout. Aha. Tak to je krásný, to je krásný. Tak toho produktu jsem taky naprosto unešená. Víc je veliký a vážně se nemusíte bát, že toho namésete fakt moc, protože toho nejde na místnost. Vidíte, že to vypadá hrozně pěkně a namésla jsem toho fakt jako tunu. A je to hrozně hezký, tyjo, to by naletala. To je bomba. Takže tohle numero uno in Italia, ne? Prostě fakt jako bomba. Krása. No a poslední věc, co tu máme, tak jsou tady ty Love Hearts Lip Balm Duo. Tak, jdeme na to. Byli to roztrhnout ten pobal. A já si asi prvně dám ten raspberry malina, že jo? Nebo ostružina, já nevím. To je jedno. Jako, čekala jsem, že to bude méně trošku víc teda. Moc toho necítím, ale je. To se krásně rozpouští. Ježiš, ale ono to tak sice nevoní, ale ono to chutná. Ježiš, to je jak nějaký bonbon. To je bezvadný. Hydratuje to jako zatím, mi to přijde takový jako vodový lehce, takže nevím, jak moc to bude dobře hydratovat, ale to poznáme až potom během dne. Ale jako, je to taky příjemný, něco mě to připomíná jako lesk. Je to tak jako víc kloužený, je to takový to hutný. Je to takový hodně, něco jak když si dáte složení jako kokosový olej, takže něco takovýho podobného. No, nevoní to, ale chutná to tak, takže jam. Tak jdeme na druhý a jdeme teda na ten pomerančovej. Takže to nějak moc jako cítit není, ale bude to určitě výborný. Jsou prostě taky lízátka nebo něco takového. Je to strašně dobrý. Pokud nemáte rádi chuť takových těch hnusných hrtěnek, nebo že to chutná hnusně, tak tohle chutná fakt výborně. Na rtech vůbec to není nepříjemný. Jako hydratace to budu muset zkoušet prostě během dne vchodu. Teď vám to moc asi neřeknu, jak moc to hydratuje rty, ale je to hrozně příjemný na rtech, vypadá to fakt skvěle, chutná to božsky, vypadá to teda takhle. A jako jsem z toho taky nadšená, vypadá to bezvadně, ňami ňami. Pardon, upadly mi nechty. Jako fakt bomba, jako jsem z toho nadšená ze všech těch třech výrobků, jako úplně bezvadně.
z čeho asi nejvíc jsem odvařená, tak jako je ten rozjasňující pudr, ten je prostě bomba, to musíte jako uznat sami, že to je epes rádes. No a tohle teda jsou všechny produkty od Makeup Revolution, co mi poslali teda na vyzkoušení, takže já je pořádně otestuju a pak vám o nich napíšu články, zvlášť asi. No, takže se můžete čekat. Můžete se těšit teda na články, nevím, jak dlouho to budu testovat, já myslím, že jako tohle je věc, kterou jako otestuju asi rychle, že na to se asi názor nezmění, uvidím, jak to bude vypadat během dne třeba, jak dlouho to vydrží, tak takový věci budu jako pozorovat, ale tohle bude asi jako recenzovaný nejdřív, no, možná ještě ty balzamky, ale na té štěte si chci udělat prostě takový jako delší názor, chci ho pořádně vyzkoušet, si nepelichá a tak, takže tak. No a tohle už je teda celý video, doufám, že se vám líbilo, že třeba taky něco vyzkoušíte. Tohle doporučuji hned, to je láska na první pohled. No, mějte se krásně a zase u dalšího videa. Ahoj!